Fórum Nová Karolína je moje srdeční záležitost už od března 2012. A lidsky mě sere, že každá událost pro děti je pokažena cigánskou pakáží, co si přijde pro odměny slušným dětem, jak kdyby jim nestačilo okrádat nás skrz stát. Doufám, že dokud nejsou většina, se něco stane a nedopadne to tu, jak v hororovém filmu. Ony ty zombie mají stejné pudové myšlení totiž. A teď si zkuste mě někdo zhejtovat za rasismus, ale napřed si zkuste odepsat těm maminkám s brečícíma dětma.